Michal Košpárek začne tady tu přednášku. Je to novinář na volné noze. Vystudoval fakultu sociálních studií a je na něm hodně zajímavý to, že Žít Brno není první projekt o Brnu, který udělal, ale když se podíváte třeba na Poznej Brno nebo Brno Now, tak to jsou hodně zajímavé projekty, kterým se ale nedostalo úplně takového ohlasu jako Žít Brno. Tak já děkuju, že Michal přijal tu moji výzvu nebo nabídku a přednášení. A těším se na přednášku a ať se ti tady přednáší dobře a přeju vám určitě všem hezký zážitek. Děkuju za úvod. Jsem slyšet? Jo. Když přiblížíš, tak jo. S tím mluvím úplně poprvé v životě. Jen doplním dvě věci. Nemyslím si, že jsme skupina, z nás se prostě stala síť a zdaleka ne každého člověka, který prosazuje novou identitu města Krnov, znám. A druhá věc, taky doteď nevím, kdo bude přednášet, takže jsem potom zvědavý na ty další věci, ale to víceméně reflektuje způsob, jak pracujeme a k tomu se za chvilku dostanu. Ještě než začnu, tak si udělám takovou analýzu sentimentu, což znamená, že se vás zeptám, kdo z vás si myslí, že má jako přehled o tom, co vlastně znamená ten nový brněnský slogán, jak vzniknul a tak, což znamená Žít Brno. Ať se zvedne, prosím, ruku. Tak jeden člověk tamhle za rukou, to je super. Tak ještě jinak, četli jste aspoň v novinách něco o tom, co znamenají ty jednotlivý písmenka, jako blízkost, bezpečí, rozvoj, nápaditost, otevřenost? Četli jste? Já to potřebuji vědět, abych věděl, na jakou úroveň mám tu přednášku posadit. Dobrá, tak začneme asi hodně tak jako jednoduše. Celá tahle geneze toho, jo, ještě na jednu věc jsem zapomněl. Kdo prosím vás zná náš web žitbrno.cz? To je slušný, to už je dobrý. Tak o tom nebudu teďka budu něco povídat. Budu povídat hlavně za sebe jako za člověka, kterému patří ta doména. Ono to tak medik občas vypadá, ale nejsem prostě nějaký šéf skupiny, v podstatě nesu právní následky za to, co na té doméně je. Celé to začalo v roce 2010, což znamená před rokem také. Když jsem se v novinách dočetl, že magistrátní stav Brna ztratil 600 tisíc, respektive ještě něco přes tuhletu sumu za slogan Žít Brno. A vzhledem k tomu, že se věnuju reklamě, nebo z části se věnuju i problematice marketingu reklamy, tak mě na tom zarazilo to, že jsme utratili jako z veřejných peněz takovou sumu za slogan, který se dá zaměnit za úplně cokoliv. A můžete mít Žít Brno, Žít Adamov, Žít Vyškov, a Žít Brouře u parovodu, Žít marmeládu, prostě je to takový úplně univerzální reklamní slogan, který nic neznamená. Akorát, když jsme s klukama seděli v hospodě teďka v neděli, tak jsme přišli na to, jakým způsobem vznikl tak, že ta slovenská marketingová společnost, která přijela do Brna vymýšlet slogan, dojela po té dvojce nejdřív do vietnamské tržnice, že to je hnedka na okraji, a když se ptali vietnamských spoluobčanů, co tam dělají, tak oni odpověděli, my tady Žít Brno. To je v podstatě... To je takový jediný způsob, jakým si to dokážeme vysvětlit, je to jazykově špatně, nemá to žádný obsah, prostě hrůza a navíc hrůza drahá. Tak jsem se tak jako rozpálil a v tom afektu jsem zjistil, že doména žitbrno.cz je volná. Tak jsem si ji zaregistroval, v podstatě proto, že město o ní očividně nemělo zájem a kdybych to neudělal já, tak už je tam teďka reklama na nějaký brněnský eskorty a tak. A nahodil jsem tam nějaký parodický obsah, což znamená takový ty slavné scény. Jestli třeba znáte film Dědictví Jana Kurva, všichni tak. Potom ty slavný brněnský memy, jakože u 17 se poteče krev a tak. A psal se o tom v novinách, byla to taková sranda, jenomže potom jsem prostě zjistil, že nevím, co s tím dál. Tak ten web celý rok hnil, nikdo tam nechodil. A když jsem musel prodlužovat tu doménu, mimochodem za celý rok jako nikdo z magistrátu nenapsal, že by o ní měl zájem, tak jsem si řekl, škoda 500, radši se ozvu nějakým lidem, o kterých vím, že jsou kreativní a že jsme na sranda, zkusíme tam prostě něco vymyslet. A to už bylo léto 2011. V červenci jsme měli takovou první schůzku na pivu a jako v tu chvíli nikdo nečekal, jak strašně virální a velká záležitost toho bude. Nahodili jsme tam prostě nějaký WordPress, což je redakční systém, do kterého se hází články, chvilku to leželo. A potom 1. srpna začíná nová éra Brna článkem, že Brna chceme udělat značku jako Brno. A další měsíc vyšlo několik článků, všechny si získaly stovky lajků, strašně velkou pozornost a začalo se o nás psát v
lokálních médiích a na konci srpna jsme se dostali už do celostátních, jako je VPA, teďka jsme byli na SUPu a tak, a s návštěvností to udělalo tohle. Což znamená, že jsme se dostali téměř na 6 000 unikátních návštěvníků za den, samozřejmě v těch dnech, kdy o nás píše nějaký velký médium. Což jsme si tak řekli, že vzhledem tomu, že všichni děláme nějaký weby, nebo skoro všichni děláme nějaký weby, který nás živí, tak bychom byli strašně rádi, kdyby ty čísla vypadaly takhle i na nich. A nešlo jen o návštěvnost, ale i o zapojení publika. Tady jsou naši facebookoví fanoušci, vzkazy, který prostě chodí, dostáváme úžasnou podporu a jsme za to rádi, ale neděláme to jen kvůli tomu, k tomu se dostanu v té poslední části. Teďka v té prostřední vám povím něco o tom, jakým způsobem fungujeme, protože mně se to strašně často nedaří novinářům a dalším lidem vysvětlit. Když Laďka mluvila o tom, že jsme skupina, tak já prostě tvrdím, že jsme síť. A takové to jádro, které tvoří obsah na Žít.brno.cz, čítá nějakých 10 nebo 11 lidí. Někteří tam vlastně netvoří obsah, ale jen tak jako s náma chodí ven a baví se o tom, což je taky fajn. To mě trošku rozhodilo, ten smík. Z nás se prostě stala síť a nikdo moc jako nekontroluje, co budeme dělat. Obsah jako plánujeme tak, aby se nám vykryly články, když prostě někdo chystá nějakou zajímavou věc, tak aby ten den vyšla nějaká jiná zajímavá, nezapadlo to, ale jinak to funguje prakticky naprostá anarchie a potom mě třeba volají z novin nebo z televize kvůli věcem, o kterých se prostě dozvím až od toho novináře. Jakože den, kdy jsme, nebo pár dny potom, co vyšel výborný článek o tom, že město Brno ve verbálních prioritách, kde Bčko dřív znamenalo bezpečí a blízkost, tak to Bčko nahradí koncepcí a tím pádem se město přejmenuje na Krno, tak tenhle článek inspiroval strašně moc lidí a začali přelepovat značky na hlavním nádraží, na Starokrněnské ulici, když to byla Starokrněnská, tak prostě taky změna, na Hádek, když se jede kolem Pohnické nemocnice na té výpadovce, to mě psal kamarád, který pracuje v Německu a přijel na víkend, že v pátek přijel ještě do Brna a v neděli už odjíždí z Krna. A stala se z toho virální záležitost a my opravdu nemáme kontrolu nad tím, co se kolem tady téhleté značky a kolem toho memu děje. Dostáváme se k té části, která je podle mě nejdůležitější. Hodně lidí se mě ptá, jaký to všechno má cíl. A mně to přijde, jako kdybyste se ptali, já nevím, Franze Kafky, jaký má cíl, a on by řekl, až se udělá nějaká reforma, kdy z Rakouska, Uherska, z Československa odstraníme byrokracii, tak já přestanu psát tady tyhle ty romány, to je můj cíl. Nebo kdybyste se zeptali Vladimíra Jeránka, kdy přestane kreslit ty svoje karikatury, a on řekne, až se politici začnou hezky starat o životní a o kulturní prostředí, tak já se na to vykašlu. A tohle prostě, já to řeknu takhle, satira takhle nefunguje. Satira může mít smysl. Těžko může mít nějaký cíl, by potom byla klasická politika. A my ty smysly v tom, co děláme, vidíme dva, respektive já bych tohle přednášku radši říkal sám za sebe, než za tu skupinu nebo síť, takže teďka mluvím jako Michal Kašpárek, který mu patří ta doména, ale ne jako nějaký mák nad Žít Brno. A ten první smysl, který v tom vidím, je, že můžeme najednou dostat spoustu témat z novin o brněnských kauzách k lidem, který by si v životě ty noviny nekoupili, protože jako noviny jsou strašně suchopádný a ty problémy vlastně moc nezajímají. Tady jsem vybral takový nadpisy z posledních dvou měsíců, co proběhlo brněnským Dnesem a brněnským Deníkem. A je to strašně prýma počtení. Protože vy tady asi všichni zakončíte své studium diplomovou prací, která musí mít nějaký formální parametry, jakože tam budete mít uvedený skutečný zdroje, a ne už jeho zdroj internet. Nebo že neopíšete půlku práce, protože by na to přišel ten bonzovací systém ISU a prostě konečná, po třech nebo čtyřech letech nikoho nezajímá. Vy jste jednou sklouzli. Ve chvíli, kdy jste primátor nebo náměstkyně primátora, tak jsou pro vás ty pravidla úplně jinačí. Protože studujete na nějaké, já teď nevím, když to jde na internet, jestli to můžu říct a tak dobře, prostě po firemní škole. A ta práce není veřejně přístupná, ve chvíli, kdy nějaký novinář se začne štárat v tom, že možná to vaše studium jako nebylo úplně bezchybný, tak s váma primátor přestane mluvit, začne vás tvrdit, že porušujete zákon. A dostáváme se prostě někam docela daleko od západní Evropy. A to platí o všech dalších titulcích, které jsem si vypůjčil. Brně protestovali cyklisté, a to se ukázali na jízdě. Kouzelný.
radnice na Černost bourala dům v kamenné kolonii, což je, jo, tady stojí za to zmínit, že to byla radnice Brna střed, že to není úplně práce lidí pod Tromanem Undakou. Nevím, kdo znáte kamennou kolonii, zase osím ruce nahoru. Strašně málo, zajděte si tam, je to jedno z nejkrásnějších míst Brna a chováme se k němu takhle. Náměstek primátora postavil kapu přehrady, zákonu navzdory, prostě černá stavba, která stojí a nikdo s tím asi nikdy nic neudělá. Když si někde sami postavíte černou stavbu, tak tam přijde bagr a nikdo se s váma nebude bavit. To samé, když v Urvinek porušíte povolenou rychlost, tak asi zaplatíte pokutu, dostanete 2 body. Samozřejmě neplatí to v případě, že jste hejtman Hašek, respektive jeho řidič. Tohle je moje nejoblíbenější. Já myslím, že přesně takhle funguje demokratický stát. Prostě zvolili jste si nás na 4 roky, tak držte rupy. A jestli vám něco vadí, tak si běžte stěžovat na hlavní nádraží, Krněnský. No, už jsem se to zase rozpálil, mám chuť na to další článek. Takže to je první část toho smyslu, který v tom vidím. Dostat tyhle kauzy k lidem. A povýšíte na nějaký vtip nebo na nějaký mem. Když se něco takového stane, tak o tom noviny napíšou a politici už si všimli jedné věci, že to stačí dost dlouho ignorovat a ono se to prostě smete. Tím spíš, když do voleb zbývá více jak třeba 6 měsíců. Ve chvíli, kdy se z toho stane nějaký fór a všichni začnou, prostě jste tady sami hipsteři, tak jako víte, to znamená ironicky, jo. Všichni začnou Undertovi říkat ironicky pan bakalář nebo MBA. Tak to prostě trvá strašně dlouho, s tím člověkem se to vleče a víme z doby socialismu, že vtip má v české kultuře transformativní povahu. Prostě vtip je to, co může přispět ke společenské změně. No a tím dalším smyslem, který v tom vidím, v té naší činnosti je, že tu tvorbu identity města můžeme dostat někam dolů, zase zpátky k lidem. Protože jsme si tady zvykli jsme si na to, že jako za nás všechno vyřeší stát a teď si nebavím o nějaké sociální rovině, ale třeba o tom, že úředníci a volení zastupitelé vymyslí identitu města a občané ji potom přijmou, vezmou ji za svou, bude to takový marketingový slogan a to město se prostě změní. A takhle to nefunguje. Identitu města můžete získat. Ona může vyrůst jenom ze zdola, z toho, že lidi si to město, ten prostor vezmou za svý. A že se budou zajímat o věci kolem sebe a trošku přispívat k tomu, aby se líp žilo nejenom jim, ale i lidem okolo. Doufám, že k tomu Žít Brno, nemyslím ten slogan, ale naše činnost přispěje. A jo, to jsem malinko přeskočil. V Brně je strašně velký potenciál kreativních lidí, proto tady mám vlastně toho Tima. Znáte Tima, že jo? Super. A ono se jich město, nebo město, vedení města, magistrát se jich hrozně bojí. A snaží se to prostě nějakým způsobem podchytit. Ne, aby přestali být kreativní, ale aby byli kreativní v rámci nějakých intencí, které vymyslí politikové. A aby se tím potom ideálně mohli pochlubit před volbama. Takže když tady loni prostě začali na ulicích konečně hrát lidi, kteří umí hrát hudbu, tak se proti tomu strhla strašná vlna nevole ze strany politiků. Nejdřív se to zakázalo a potom se vymysleli takový music pointy, tak jakože oni můžou hrát dál, ale na nějakým čtverečku, který tam namalovala radnice a bude se to prostě zastřešovat a monitorovat a kontrolovat a všechny tady tyhle ty slova. To samé je s kreativním centrem na CIU. A jako mě napadla taková paralela, vlastně asi ne každý ví, o čem mluvím. A na CIU je stará věznice, takový krásný, skoro rozpadlý barák a má se zase postupně upravit a má tam být kreativní centrum, kde budou bydlet kreativní lidi a budou tam něco tvořit a bude to strašně fancy a super. A mě tady jen napadá ta paralela s tím, že neziskovky, které se žalují s magistrátem, tak nedostanou peníze, což znamená, že v chvíli, kdy třeba namalujete karikaturu pana Onderky, tak jako nedokážu si představit, tak tady tenhle ten projekt může teoreticky fungovat tak, aby to nebyla díra na veřejné peníze. Další věc je, asi to sami znáte, že když sedíte někde v létě, bavíte se s někým na zahrádce, tak 5 minut po 10, byť je to před víkendem, byť ráno do práce stává strašně málo lidí, tak tam prostě přijede městská policie a dělá pořádek. Uznávám tady tohle diskutabilní, to je takový můj soukromý názor na to, jak by to mohlo vypadat do městě, který je dynamický a koncepční a má všechny ty kvality, které popisuje ten slogan. Pardon. No, další krásná věc, v centru Brna prostě nemůžete jezdit na kole. Pokud máte terénák, jsem si všiml, že prostě máme strašně bohatý invalidy, který v tom centru bydlejí a jezdí tam SUVčkama a myslím si, že je to super. A
Otázka je, nakolik tohle zase přispívá k tomu, aby se lidem, kteří jsou nějakým způsobem kreativní, odvážní a třeba odlišní, prvně dobře žilo, aby tady zůstávali a neodcházeli do Prahy nebo do Lipska nebo prostě kamkoliv jinam. Takže o co se magistrát snaží? Dát lidem nějakou identitu města, která se bude prostě striktně dodržovat a žít Brno se bude přesně podle návodu a všechno bude zastřešený a naobžinovaný ze zora. Já si myslím, že ta naše akce je takovým pokusem o to, aby ta identita zase vyrůstala ze spoda, aby kvalita života v Brně vycházela z těch lidí, kteří tady žijou, kteří pracují. A my od města vlastně nechceme moc, to prostě není nějaká politická platforma. Ono by stačilo, kdyby úředníci přestali některým věcem překážet. A pokud by nám nedávali inspiraci k té recesi, tak ta recese prostě nemůže fungovat. Takhle bohužel ano. A já to ukončím takovýma dvěma slajdama. Tohle je Štýrský Hradec. Tohle je Adamov. A je prostě na nás a na vás. Jestli město Brno bude cestou Štýrského Hradce nebo Adamova. A to, čím ty města jsou, tak za to jen z malé části můžou tamní politici. Vždycky to město stojí na lidech. A pokud Brno inspiruje třeba jen několik stovek, možná tisíc lidí k tomu, aby se pokoušeli s Brnem něco udělat, aby si znovu jako připomněli, pane bože, teď já tady žiju, teď je to i moje město, teď prostě já si můžu vymyslet identitu ulice a pověsit to někam na začátek té ulice, tak já za to budu hrozně rád a myslím si, že ten smysl se naplní. Ode mě je to teďka všechno a já naprosto nevím komu, ale nikomu dalšímu. Dobrý den, já tady promluvím jenom stručně, my jsme se rozhodli, že si rozdělíme vlastně celou tu brněnskou identitu, veškerá ty písmena, tak každý z nich promluví o jednom. Já mám na starosti B, což je blízkost nebo bezpečnost, mě jste se nemohlo rozhodnout, co to bude, nakonec se rozhodlo pro K, moji koncepci, ale o tom zase promluví někdo jiný, takže já bych se chtěl zeptat, jestli chcete blízkost nebo bezpečnost, protože na oboje asi nebude čas. Oboje, no dobře, tak já vlastně nevím, co bych tomu řekl, jo, blízkosti a bezpečnosti. To je možná taky ten důvod, proč se brněnská identity tady tahle dvě slova ztratila a nahradila ta koncepčnost. Ona samozřejmě tady byla možnost tu identitu prodloužit, že by to bylo například Prkno, aby se ta koncepčnost tam dostala nějak, ale nakonec to neprošlo, no. Takže to vypadá, že půjdeme skutečně cestou toho Adamova. No, co já bych vám tak dál řekl. Podívejte se, měla tady původně vystupovat Eva Jedna, která bohužel se nemohla účastnit a požádala nás, aby jsme se tady zmínili o starých identitách, takže já si to vemu jaksi na sebe. To je skvělý nápad, který probíhá v rámci Živ Brno, kdy město nebo vlastně naše redakce poskytuje prostor pro to, abyste mohli vy nebo kdokoliv jiný vytvářet street identity. Což je taková malá podoba městské identity nebo uliční identita, jak už byly uliční výbory, tak něco podobného se plánuje taky. A já bych vás teda požádal, abyste se zapojili, je to na našich stránkách Živ Brno, samozřejmě můžete tam najít jakési už ukázky vytvořených street identit. A doufáme, že vytvoříte nějaké další, uzavírka je na konci října a s vyhlášením patrně počítáme na nejvýznamnější brněnský den 11.11., což jsou narozeniny našeho nejlepšího pana starosty. Takže tím asi bych skončil blízkosti a bezpečnosti, o kterých toho moc jinak nevíme. A pozval bych sem nějakého dalšího přednášejícího. Děkuji vám. Dobrý večer, no hoďte mě tam, už jsem ten můj PDF-ko. Jsem si připravil. Já musím sám, ale to nemám na vesnici nic. Prosím.
Já se na začátek představím, moje jméno je, nebo můj nick je Mojmír Boháček, ale asi nemá cenu tajit, že se ve skutečnosti jmenuji Svatopluk Bartík a R jako rozvoj. Ta moje přednáška vlastně bude těsně vážná a dokonce v důsledku smutná, tak prosím vás, to nenarušujte nějakými excesy a půjdem na věc. Brno si teda vybralo jako jednu z těch svých verbálních priorit rozvoj. Co to je rozvoj? Přemýšlel jsem nad tím a došel jsem k tomu, nebo našel jsem různě ve slovnících, že jednak je to samozřejmě takový ten pokrok prostě. Kupředu, růstu, prostě stavíme, budujeme. Ale slovník mi napověděl, že to může být i rozvoj ve smyslu té trvalé udržitelnosti, a nejenom rozvoj světa, ale teda toho, co člověk celkově páchá. A v posledku i ten rozvoj duševní. Já teď přejdu k závěru a řeknu, že to město asi spíš to vidí podle té první odrážky. Já to vidím podle všech, zejména podle té druhé a třetí asi. Já jsem si pro dnešek připravil tři case studies, mají společný to, že jsou aktuální, vylezly do médií dnes, nebo se staly a dějou dnes ještě. Mají politický či úřední charakter nebo obojí a dotýkají se nás všech nějakým způsobem. První už zmiňoval Michal v tom svým výstupu, a to je ten náš náměstek Laďa Macek, jak si postavil na Prýglu chatu. Tam je takový for, že on se vykašlal na trošičku na územní plán, trošičku na stavební povolení a tyhle ty věci neobtěžoval nás nebo se tím. A takže zvětšil si chatu a postavil bazén na další příslušenství. Teď se to nějakým způsobem řeší. Samozřejmě on požádal jiný stavební úřad, aby do toho inheroval, kde to má víc jakoby zmáknutý. A přestože už dávno běhl všechny lhůty, podle kterých mu to měli zbourat, tak se čeká, až se změní územní plán, který bude samozřejmě na ruku, protože pointou toho celého příběhu, že on je náměstek pro územní rozvoj. Tak, toto se děje dneska, v 8 ráno demonstrovali občané Jihomoravského kraje ve větším počtu, teda než na těch fotografiích, směrem k zásadám územního rozvoje kraje, máme tam zase ten rozvoj, že jo, R, a to je zásada územního rozvoje kraje, to je územní plán kraje, nejdůležitější dokument, který v Jihomoravském kraji máme. Máme s ním zase trošičku takový štrapáce, páč jsme poslední ze všech 14 krajů, který nestihli za posledních 11 let, co kraje vznikly, si ten územní plán prostě připravit, respektive stihli, ale nějak tuším loni nebo letos jim to soud zhodil a to teď se stane s tím, co se schvaluje dnes v této chvíli. Dám tady záběr, detail prostě. A třetí case study je takové světýlko na konci tunelu. Lidi, co jim patří Bauhaus, tak se rozhodli, že si postaví Bauhaus v Brně, Ivanovicích, a taky si ho tam postavili. A to tak, že si zaplatili razítko u takzvaného soukromého stavebního inspektora. To je velice příjemný způsob privatizace veřejné moci, kdy o těch věcech veřejných nerozhodují už úředníci, ale soukromníci. Nový stavební zákon z roku 2007 to umožňuje, vzniklo tam určité právní vákuum, takže ten Bauhaus je povolený, postavený, už se naplňuje zbožím, za 5 týdnů by se měl otevírat. A předposlední soudní verdikt byl takový, že vlastně řekl ano, neexistuje možnost odvolávat se proti štemplům, který dávají soukromí stavební inspektoři, takže vlastně je to v pořádku a do toho vstoupil dneska ještě, nebo dnes byl zveřejněn rozsudek, který, nebo ne rozsudek, ale předběžné opatření, kterým se ukládá stavitelům Bauhausu zdržet se další výstavby a otevření a provozování a bude se rozhodovat zase v nějakém novém soudním řízení, kde troufám si říct, že minimálně 90% pravděpodobnost, že bude dáno za pravdu žalobcům ve smyslu tedy nedostavění a neprovozování a bude se muset hledat cesta, buď to jak to zlegalizovat nebo zbůrat. Vsadil bych si na to první, uvidíme za pár let. Tak, co tenhle rozvoj vlastně má společného? Úředníci, politici kašlou na zákony, na předpisy. Ne, samozřejmě všichni znám spoustu poctivých úředníků a pár i poctivých politiků. Ta pravda nebo to, co se koná, prostě se děje z vůle
z vůle politiků nebo úředníků a to je absolutní a přesto nejde vlak. V kontextu absence těch zákonů je to velmi jednoduchý. Pokud se dějou některé věci veřejné, kde je obzvlášť silný veřejný zájem, nebo být lokální, který se týká jednotlivců, desítek nebo stovek lidí, tak člověk by řekl, že by příprava takových rozhodnutí, nebo spíš to, co tomu předchází, tedy to zakomponování například územních plánů a podobně, mělo být provedeno v diskusi s nimi, nebo by jim aspoň měla být dána možnost. Formálně to tak v zásadě bývá. Prakticky máme zkušenosti s tím, že pokud se projednává například územní plán města Brna nebo zásady územní rozvoje kraje, tak se ty lidi ignorují, jejich připomínky se prostě zhazují. A pak to dopadá tak, že prostě pokud je tam někdo schopný právník, tak jim to zruší anebo projde prostě paskvil. A samozřejmě občas teda se podaří prostě zamezit nějakým šílenostem, což byl případ toho Bauhausu. Tady je to možná že jako příliš návodný, prostě, ale snažil jsem se najít prostě nějaký 4 příklady takový té polarity, prostě, jak to bývá a jak by to mohlo být. Prostě. Samozřejmě politik potřebuje se vyfotit při přestříhávání pásky před něčím obrovským, typicky ten fotbalový stadion, za kterým kandidoval už náš nejlepší starosta bakalář Onderka NBA. V roce 2006, tím, že ho do roku 2010 postaví, trošku se mu to nepodařilo, ale je to na úkor podle mě něčeho, čeho by mělo mít užitek vlastně 100 000 Brňanů, a to jsou prostě místa pro, neříkám sport, já třeba sportovce nevypadalením nejsem, ale nějakou prostě relaxaci nebo něco, blbý cyklostezky a podobně, kde by mohli od maličkých dětí až po seniory se jí ty lidi vyvenčit a do toho se razily peníze. Další příklad Lucu nádraží, už tady v Brně legendární záležitost, na které svým způsobem participuju těch 8 let. Projednávání územního plánu, zmínil jsem to, neprobíhají žádný pokusy prostě o facilitaci, když je někde nějaká mela nebo něco, válcuje se to silou, nehledá se konsenzus prostě, prosazují se zájmy jiný, než který lze označit za veřejný. Jiný příklad z té kulturní oblasti, Brno je velice štědrý ke kultuře, určitě navštívíte Mahenku, Janáčkovo nebo městské divadlo, tam jde ročně stovky milionů, ale malých divadel, kterých jsou desítky a mohlo by jich být víc, protože zatím nám chcípají, protože nemají ani kde zkoušet třeba, nebo nemají 10 000 na kostýmy, na nějakou hru a podobně, tak to je na úkor opravdu té malé živé kultury, takzvané prostě, kde kam směřuje ročně řádově několik málo malých milionů, slyším, je to někde částka kolem 3 milionů a to se samozřejmě rozprdne hned s všemi směry. Nechápu, proč prostě to nemůžou dát pořád vyšší a ušetřit prostě na nějakých obřích takzvaně kulturních projektech. V čem já vidím problém? Město prostě neumí nebo nechce vědět, co ty lidi trápí, jaký jsou reální problémy a nechce jim pomáhat. Pro město je daleko jednodušší dělat takový ty velký gesta, říct, ale tady postavíme za x 7 milionů přístavbu městnímu divadlu, kde bude hudební arena a tak dál. Nebo opravíme zbytečně hvězdárnu za zbytečně obrovské peníze, přestože by se dalo opravit za desetinu té částky a možná ještě líp. Když je možnost více variant, to je případ zase toho největšího moravské investice vůbec v novodobých dějinách, co nádraží, tak tam prostě se v roce 1912 řeklo, že se bude odsouvat směrem jakoby do sektoru jižního centra. A tahle ta myšlenka drží už 99 let, prostě není boha. I když za tu dobu se změnilo strašně moc faktorů, který do toho vstupují, tak přestože varianta přestavby uzlu z nádražních centrů je několik miliard levnější, dopravně efektivnější, nebudou lidi z cestujících ztrácet čas, výrazně vyšší návaznost na další MHD,
možnost dobudování parkoviště a tyhle věcí. Prostě ne. Příčiny. Já jsem teda v politice, jsem se přiznat byl 4 roky, jsem minulá v volebním období do roku 2010, jsem byl zastupitelem městské části Brno-Střed a setkal jsem se s tím na vlastní kůži, tváří v tvář. A těch příčin je teda více, ale nebudu vás tím unavovat. Tak hlavní je, že prostě většina politiků nemá vůbec, když jsem, a ptal jsem se jich kolikrát osobně, protože to prostě šli dělat politiku a oni řeknou, no dobře, já mám ty lidovce, jako tak nějak máme k ním blízko v rodině, prostě říkám, já se vám neptám, jestli máte v rodině blízko lidovce, ale co vy chcete udělat? Ale to jako takhle jsem nikdy nepřemýšlel, jako to prostě, já, jo, nechápu. Politici jsou jedna složka, druhá jsou úředníci. To je prostě oportunismus, absolutní svázanost, neochota, anebo jenom předposranost. Prostě cokoliv dělat, být třeba jenom dobře nebo líp, než přikazují zákony. Závěr, jak jsem říkal asi na začátku, já už jsem to zapomněl. Ten můj motiv žít Brno nebo psát na žít Brno a dělat žít Brno, vidíte, jak se to krásně pasuje do huby, tak je prostě bazální nastavnost, ale nechci sedět u piva, chci prostě být třeba jenom vtipkovat, prostě ta katarze, nebo jak říkal Michal, prostě ten humor, ten vtip je prostě může být určitou jiskrou směrem dalším lidem, může nastavovat, když zní to klíše začadlo, prostě politikům, úředníkům, tak nastavuju a píšu. Děkuji vám za pozornost. Mějte se. A na mě tak nějak zbylo R jako nápaditost. Ono sice Michal mluvil hezky o tom, jaká jsme síť, ale občas to je taková polofašistická organizace, takže jsem to prostě dostal. A to prostě musel nějak porvat. A jinak ono samozřejmě ten, co vám tady budu teď vykládat, tak by to šlo klidně vykládat pod písmenem R nebo cokoliv jiného. No to je jedno, ale ta nápaditost nějak zbyla. A jinak, když se mě lidi ptají, co vlastně dělám, tak buď si něco vymyslím, anebo řeknu opravdu, jsem sociolog. A z této perspektivy vám tady ukážu některé věci, které vlastně předcházely a teď jako to bude vlastně doopravdy a které předcházely tomu, než vzniklo vůbec jako žít Brno, to znamená, než to město vymyslelo a bude to teda v krátkosti, já nejsem dostat zlo, já bych vás týral tím manuálem, který má 54 stránek, takže jsem náhodně vybral jenom některé věci, protože ono je celkem jedno, je to vtipný celý a teď by mě zajímalo, co tady mám jako dělat. Jako máme šmice? Jo, dobrý. Jo, takže město vyrobilo tady tohleto, takhle se to oficiálně jmenuje, když to dáte do Google, tak vám to vyplivne, ale můžete si to klidně přečíst. A mě se na tom třeba minimálně hrozně zaujal ten slovník, tohle je jako kdyby z úvodu celý ty studie, a kdy město jako definuje cílové skupiny, což jste třeba vy, buď tady žijete, a nebo jste tady navštívili, pokud podnikáte, tak patříte do všech tří. A to, kdo nese tu identitu, to znamená, kdo určuje, co to Brno je a co vy jako cílové skupiny byste měli pochopit, a tak je magistrát města Brna, to je ta zkrácenina, tohle je teda citát, akorát to není povozovka. Ty verbální priority, to znamená to, o čem tady mluvíme, to je to blízkost, bezpečí, teď už nevím, co jsme tam změnili, pak je tam ten rozvoj, nápaditost a podobně, tak to jsou ty verbální priority. A abyste věděli, tak tohle vám má pomoct, abyste se byli schopni jako vymáčknout, když se budete s někým bavit třeba tady v domečku nebo v krmíku, nevím, co tady máte. Takže když s někým budete chtít mluvit, tak byste měli použít tyhle ty 4 slova, tím pádem budete žít Brno. A ti ostatní vám budou rozumět, ano? A když budeme dál, tak potom opět z toho manuálu, já tam jenom jako cituju, co oni si vybrali jako hlavní největší problémy. Takže je to kriminalita, korupce, doprava, Romové a nezaměstnanost. A je to hrozně překvapivý. No a teď jak je to třeba s tou kriminalitou a korupcí. Takže oni přímo v tom manuálu si napsali, že ten
že vlastně nám vzrostl počet medializované kriminality a korupčních kauz. Jinými slovy, ta kriminalita ani korupce nestoupila, jenom se o tom bohužel píše. A na to Marie Zezůrková, která vede tady celou tu strategii, a tak řekla, že média musí pochopit, že nám jde o to stejnou věc. To znamená, ty média by měly chápat, co je to dožít Brna. Měly trošku přestat, trošku ubrat a pochopit, jaké jsou ty naše priority. No? Takže i vy, aby vám na vás tím pádem rád apeloval, abyste to pochopili, přestali jako lípat do toho Brna a jako zvyslíšit na těch hezčích věcí. A potom taková další tabulka, legerační, já jsem se to nemohl odpustit. Oni prostě udělali nějaký průzkum, já vás to meteorologii nebudu zatěžovat, protože oni v tom manuálu taky neuvádí, jak to vlastně vyrobili. Ale jsou tam nějaké takovéhle věci, které oni si vybrali. A taková ta doprava, rolové, a já jsem tam třeba podtrhl tak ze srandy cyklostezky. Protože zajímavý je třeba, že tam v těch procentech se to líšilo 0,4% a v rámci statistické chyby, to znamená, že kdybyste to opakovali, tak to může dopadnout nějak jinak. Tak to znamená, že tohle není jako kdyby objektivní, jak to ve skutečnosti je. To znamená, že oni si řekli, co ten problém je. Takže problém je doprava, problém jsou Romové, ale nejsou to cyklostezky. Současně cyklostezky nepatří do sekce dopravy, ale to je jenom taková věc, když si odpoledne pojedete za Brno a pojedete k UKI a pak zase zpátky, to je celý. Takže dál. Potom, oni teda v rámci otevřenosti, což je taky jedna městská priorita, a tak se rozhodli, že celý tady ten 54-stránkový manuál někomu pošlou, aby řekli, jako, co si o tom myslí. Takže to poslali nějaký 35 lidem, oni tam nejmenujou, 13 poslalo odpověď zpátky a 8 to pochválilo. Já jsem tam vybral takový citát, který se mi líbil o něco víc než ty pochvalný, a to o tom, že ten materiál není nic jiného než slovní vata. A jinak ti oponenti potom dál následně zdůrazňovali, že navržený materiál je potřeba erudovaně a kvalitně aplikovat do každodenní komunikace. A to je, co v redakci hodně řešíme, protože vždycky, když něco píše, tak myslíme tady na tuhle tu věc. A my jsme náhodou něco tady z toho jako rozkazili. Potom moc pěkný slovník je to v sekci dál, to strana 21 až 22. Kdy město říká, že to znamená, to Brno si nehledajte ty magistráty města Brna, protože Brno nejsou občané, to jenom magistrát. Magistrát vyzývá své cílové skupiny, magistrát vyzývá k hlubšímu ponoření a žít Brno vyjadřuje od občanů aktivitu. To je další věc, která nás trošku zaujala, protože oni tady volají vyloženě po dlouhodobém zájmu o věci veřejné, po iniciativě, po zpětné vazbě a podobně. No my děláme, co můžeme, sice jenom ve volném čase, ale snažíme si nějak pomoct, že? Jinak co na to náš nejlepší brněnský primátor, takže on to odstartoval tohleto krásnou větou, že autoři předvádí, že je jednodušší bořit a ničit. Proto se i ta naše přednáška tak nějak jmenuje bořit a ničit. Takže tohle projektovat a stavit. On mu teda potom PR oddělení vysvětlilo, že není úplně nejlepší a vlastně říkat takovýhle věci, takže místo toho říká, že vlastně fandí jako satyře a podobně, do toho naposílá nějaký trestní oznámení, ale já jsem moc rád, že nám fandí. Teda jenom, abych to zasadil do kontextu, aby bylo vlastně jasný, kam tohle to celý patří. A tak to samozřejmě patří do stejných vyjádření, jako tady byly za normalizace. A když to je Římka Švarcová, která prostě utýšla na ty, kdo se rád tady prostě pohrdají tou pracující třídou a podobně, anebo Milouš Jakeš, který se vyjadřoval, mimo tady ten citát ještě v tom smyslu, že sice je fajn, že lidi říkají, že jsou jako věci špatně, ale kdyby radši jako mlčeli, až si třeba vyčistit potok a podobně. A samozřejmě to má pokračování nejenom Roman Onderka, je nositel tady té myšlenky, a úspěšně to rozvíjí Václav Klaus a podobně. A my se teda, vlastně vám zbývají potom dvě věci, buď na to přistoupíte a jako si za sebou zamyslíte, vykašlete si na to, pořídíte si chatu někde na Pridru a budete kupovat záhonky, a nebo samozřejmě existují ještě i jiné možnosti, kde a jak se inspirovat. Takže buď toho Jakeše, Klause a podobně, a nebo si potom můžete vybrat třeba Foucaulta, nebo Ulrika Becka, nebo Pavlu Baršu, nebo celkem jedno. A všichni se snaží přispět k tomu, že ta občanská společnost není o tom vlíz do politiky a potom ti, co tam nejsou, teda tak jako mají jenom volit jenom co 4 roky nebo mlčet. Takže když o mě někdo říká, nebo o nás podobně, že jenom boříme a ničíme, tak já říkám ano, boříme a ničíme a hrozně mě to baví. Abych to uzavřel, tak budu povídat o otevřenosti. Mám na starosti otevřenost, protože se otvíráním piva nebo zlomenin nebo takových dalších věcí dlouhodobě a koncepčně zabývám. A to, co je potřeba sdělit na začátek, protože je to v té poslední čtvrté verbální prioritě, ale to, že je poslední, neznamená, že je méně důležitá než třeba třetí nebo druhá, ani než ta první, která není
doposud ustálená, tak je potřeba na začátku konstatovat, že Brno je otevřené město, protože když by tak nebylo, tak to odpovídá té verbální prioritě. Nefunguje takové spojení. A město proto, aby bylo otevřené, tak takovým základním vhodným předpokladem je otevřenost. A proto, aby bylo otevřené, tak to znamená, že člověk se musí dozvědět, co to město dělá, musí vědět, když vleze někam na web, kde si to přečte, musí mu to město podávat informace a tak, takže to Brno je samozřejmě i otevřené. A podíváme se na to, jaké způsoby té otevřenosti město používá a jistě uznáte, že tu svoji prioritu čtvrtou plní velmi dobře. První takové téma je zákon o svobodném přístupu k informacím, který nám tady od roku 99 umožňuje, aby se člověk dozvěděl, co stát, samosprávy, jeho akciové společnosti, samosprávy, státní organizace, příspěvkové organizace města a tak dále, co dělá. Používá se to tak, že člověk tím tam pošle dotaz a oni mu mají odpovědět. To je právní teorie. Teďka různé toho praxe. Když třeba člověk chce vědět, to ještě není svobodný přístup k informacím, normálně si může najít na webu třeba výroční zprávu nebo odhad rozpočtu města. Tohle je tady ta první ukázka, je v jakém formátu městská část Krnostřed zpřístupňuje svoje dokumenty na webu. Takže místo toho, aby byl rozpočet v nějaké tabulce, dalo se s tím dál pracovat, tak oni vytisknou na špatné kopírce papír, potom na ještě horším skeneru to skenujou a ten výsledek potom dají v JPEGu na web a vypadá to takhle, takže si tady můžete hezky přečíst, kolik je na něco. Potom, že tam byly ještě nějaké položky rozepsané a potom, že zbytek je musí rozečíst to dvě. Když chcete na webu vyhledávat podle nějakých klíčových slov, tak je samozřejmě, že třeba poskytnutá informace, která se zabývá, může to být územní studie na hypermarket Alpart, může to být na cokoliv jiného, se skrývá pod číslem 10IK posekd pomlčka 7672 PDF. To je samozřejmě, že to každýho napadne a bude to podle toho vyhledávat. Ale tohle je samozřejmě ten lepší případ, protože to tam je na tom webu, to nejde říct, že to tam není. Proto se používá ještě takový další trik té otevřenosti a to je, že ty informace se vůbec neposkytují. Jsou tam několik takových hezkých oblastí, jakým se tomu samospráva brněnská nebo jiná vyhýbá. A to třeba to, že když je v zákoně napsaný, že ta žádost stačí podat obyčejným e-mailem, tak ji podáte obyčejným e-mailem, oni vám napíšou, že to nestačí. To se třeba řeší tak, že se zavolá našemu známému autorovi toho zákona, aby řekl někde v rádiu, že to stačí a oni potom to poskytnou na podruhé. Potom třeba si taková jedna městská akciová společnost, Jižní centrum Brno AS, která má ve svojí gesci spravovat území Jižního centra, což je asi nejlukrativnější místo v republice, pokud se jim po dalších 100 nebo 200 letech podaří to nádraží přesunout, tak ta akciová společnost je 100% vlastněná městem. Takže je to vlastně podobné, jak když by to byl odbor na to založený, tak si na to udělají akciovou společnost a tam sedí představenstvu zastupitelé velké koalice teďka momentálně a ty si tam jednomyslně odmávají, odhlasují, že nejsou takzvaný povinný subjekt, to znamená, že ty informace nemusí poskytovat. Takže se zákon vyřeší takovým hezkým příkladem, že se zvedne ruka, že v Brně zákon neplatí, ale jinde platit může. Používají se další triky, například, že vám napíšou, že ten dokument skartovali, což se nám nedávno povedlo zjistit od správy železniční a dopravní cesty, která mě odepsala, že skartovala rozpočet odsunu nádraží. Další oblíbená finta je, že když někde je úředník na nějakém jednání, tak tam rozhodně není za ten úřad, ale je tam jako soukromá osoba. To znamená, že ten úřad netuší, co se tam domlouvalo, že to je na hlavičkové papíře třeba toho úřadu psaný zápis, to je jedno, ale bylo to celé soukromé. Oblíbené je taky obchodní tajemství, takže dostanete za chvilku bude dostanete smlouvu celou začerněnou.
Tady jsou takové, tady jsou pásky toho, jak jižní centrum si odhlasuje, že není povinný subjekt, nebo jak Národní divadlo Brno odmítá poskytnout smlouvu s Landou, protože je chráněna autorským zákonem, což lze vysvětlovat jedině tak, že Daniel Dvořák s Danielem Landou to podepsali vlastní krví někde za zareje díl a podobně. Tady je taková náhodně vybraná otázka. Trošku v nadsázce, v jakém obvykle vám poskytují formátu ty informace, pokud je vůbec dostupnete. A podívám se, jestli tady zkusím svoje schopnosti a jenom tak pro zajímavost najít na webu města Karná. Ještě to uvedu tím starým, neplatným kodováním. Na takový web, a když se tam zkusíte najít informace poskytnuté, často to nefunguje třeba přes vyhledávač vnitřní, protože jim nefunguje, ale je dobré si to zkusit najít rovnou. Já jsem se to teďka naučil předtím, protože to vždycky zapomenu, tak to zkusím. Takže člověk vleze na dokumenty města, potom má povinně zveřejňované informace, teďka tady je v devítce, myslím, zde, poskytnuté informace, že by to už bylo, možná, že to načte, možná, že už je to ono, takže třeba jenom jako pět pod úrovní, kde ty informace jsou zveřejněny, ano, je to tam, takže tady má nějaké názvy. Protože samozřejmě je to opravné a člověka, když má tolik informací, tak ho to strašně zatěžuje, takže je lepší, když žádné informace nemá, protože potom je spokojený. Proto teďka na jaře navrhlo zastupitelstvo Jihomoravského kraje zákon podle nich o zlepšení přístupu k informacím, de facto to znamená o zrušení, protože na plno věcí se člověk nemohl zeptat, protože to úředník vyhodnotí ten dotaz jako nevhodný a vůbec. Další takový aspekt otevřeného města Karna je, že strašně rádo, o tom už mluvil Svatopluk Bartík, tak já to už zkrátím, že strašně rádo zatahuje ty občany svoje do plánování, rozhodování. Takže když se třeba minulý rok chtěli prosadit garáže podzemním trhem, tak si na to rada města jednomyslně odhlasuje, že to má jít ve zkráceném územním řízení, aby do toho nikdo nemohl kecat. Debaty o územním plánu se dělají v místnosti, kde 50 lidí, neinformuje se o tom, jak se veřejnost může do územního plánování zapojit. Před 6 lety, když zde bylo z dola vyvolané referendum o nádraží, tak reakce města byla taková, že za naše peníze vydávalo letáky, jak tam lidi nechodí k tomu referendum, protože se báli, že by mohlo platit. Rozhodnutí nezávislé státní správy třeba na osu nádraží napsal investor toho projektu. Veřejné projednání nedávno na jednu na hypermarket Aupark se konalo bez toho, aniž by proběhlo veřejné projednání. A poslední oddíl k otevřenosti města Karna je třeba to, jak se město samo prezentuje za naše peníze v radničních zpravodajích. Možná znáte třeba radniční zpravodaj Brna Střed, kde je starosta Šťástka vyfocen minimálně jednou na každé stránce. Pro jistotu Brno Střed nemá vůbec žádnou sekci, kam můžou psat občané. Metropolitan sice má, ale nemůžete se do toho dostat, protože když napíšete kritický článek o tom, co radnice dělá, tak vás tam redakční rada odhlasuje, tak je to demokratický hrozně, že to nebylo připuštěno, protože bylo vybraní něco jiného, jak se chválí primátor, nebo když nějaká babička napíše, že jí vadí, že jsou rozkopané do Brovského tunely. Závěrem tady téhle části přednášky bych vás rád inspiroval k tomu, že Brno se strašně minulý rok snažilo, aby zatajovalo všechny informace a jo, nikomu nic neřeklo a bylo za to nominováno 4x do soutěže Otevřeno-Zavřeno v kategorii Zavřeno. Přístupu k informacím a účast občanů při rozhodování, ale jak to tak bývá, tak Brno zase ušlo na vavřínek a poté, co celý ten rok makalo strašně, tak zapomněli na teďka občany vyzvat, aby pro ně hlasovali a je tam strašně málo hlasů pro to Brno.
v přístupu k informacím už skoro nemáme šanci, protože tam to vyhrávají Pozlovice u Kojetí na myslí. Můžeme si potom podívat na jejich verbální priority. A ještě máme šanci občani při rozhodování. Tak když tak si najděte www.otevřete.cz a Brunu tam pomůžte a myslím, že by to mohlo stačit třeba ke splnění tohohle předmětu. Písmenko, ale zrovna dneska jsme ukázali panu primátorovi, že nejen boříme a učíme, že dneska jsme našimi slavy, pravděpodobně slavy, uspořili poměrně velký ranec peněz z rozpočtu České republiky, tím, že jsme na vlastní náklady vytvořili generátor verbálních priorit pro ostatní města, který bych vám zde rád předvedl a ukázal mi nějaké statistiky, že opravdu neboříme a ničíme. Rád bych tím vyzval pana primátora, že se na nás kouká a řekne, co dneska dělal on. To je náš generátor verbální priorit, teď jsme teda ukradli Slovákům, kteří pomocí pravděpodobně podobného nástroje generovali slogan Prožít Brno. A jak jste říkali, ten Matěj, ten vítězný, co vede tu soutěž o Zavřeno? Myslím, že Pavlovi, co opuje Kína. Tak zjistíme, jak to, že můžou vyhrát. Víte, že kdyby byl Kys v Pavlovici u Kojetína, tak tam se otočí a v těch přednáškách mnohem víc sedí než tady v našich pěti a na mě ani nezbývá písmenko. A jak jako už tady jenom, tak každé jako slovo má cenu 150 000 korun plus KPH. A já bych tady, podaří se přihlásit. Ukázal ještě právě statistiky konkrétně, aby ty moje řeči o tom, že na rozdíl od pana primátora jsme dneska něco dělali, jsem podpořil nějakýma konkrétníma číslama. Já jsem tady v tu stránku s těch statistiky přistupujem pouze interně a zapomněl jsem její adresu. Tak tady vidíte statistiku za dnešní den, vidíte, kterým městům jsme už uspořili kolik peněz. Třeba v Kysku jsme dneska uspořili 65 milionů korun bez DPH, takže možná potom nějakou fakturu zašleme ještě. Celkem bylo zasláno do této chvíle zhruba 4 000, 4,5 tisíce generování těch verbálních priorit, tady ty statistiky možná zveřejníme, protože jsme otevření, opravdu je otevřená platforma na zílostrná a nebojíme se toho, možná to naskenujeme, dáme to trošku shaderem. A celkem jsme za dnešní den rozpočtu uspořili 5 miliard 200 tisíc korun, takže si myslím, že nejenom boříme a ničíme. Tak to je za mě vše.